Ahoj, já jsem Petr, ale jsem Vidlák. A přijel jsem asi proto, jsem Vidlák, protože jsem přijel z Brna. A přijel jsem mám s kolegou říct o tom, jak může vypadat SSRV služba v seznamu, kterou dělá náš tým. Tak o tom bude naše přednáška, doufám, že si užijete. Ahoj, já jsem Radim Lipovčan a dneska vás budeme provázet společně s Petrem právě tím, jestli a jak je pro vás vhodný as a service model, jak to děláme tady v seznamu a vlastně ukážeme vám konkrétně tu implementaci. Pokud jste tady došli na to, že vám budeme ukazovat Kafka as a service, tak spíše to vezmeme z toho obecného hlediska, jak udělat nějaký framework, který je založený na technologiích, který v té firmě už v současné době používáme a uděláme to tak, aby to bylo rychle, levně a kvalitně. Teorie <laughs> Tak, takhle vypadá obsah naší přednášky. Já v začátku asi začnu s tím, co je SCIF, kdo tady byl na předchozí přednášce našeho kolegy Davida, tak pro něj možná trošku opakovačka. Nicméně SCIF, protože to tady uslyšíte několikrát, tak SCIF je zkrátka seznam Cloud Infrastructure, což je nějaký náš interní cloud, který je postavený na open source technologiích. Je je zpravovaný několika týmama, který tady vidíte vyjmenovaný, který se starají o compute, logování, network storage, databáze, big data, tools. Když bych to vzal trošku konkrétně, tak právě ta compute, to je takový ten podvozek, na kterém staví všichni ostatní, to znamená Kubernetes, OpenStack. A pak za nás za zmínku, my jsme z big data týmu, takže u nás, u nás jsou služby typu Hadoop, kavka, zcela a podobně, a velké množství železa, takže nás seznam nemá moc rád, protože my, my žereme hodně energie, hodně elektriky u nás žere. A to, jestli se budete chtít dozvědět něco blíž o scifu, a, ale i o hardware, protože si vytváříme i vlastní hardware, takže pod tím compute podvozkem, který využíváme všichni, je ještě jeden podvozek, vlastní hardware, alias montovny tak zítra, o tom podrobněji budou mluvit naši kolegové v týle přednáškovce v půl jedný. Náš tým, jak jsem řekl, je to Big Data tým, je nás sedm. Z těch SS služeb, které se v seznamu provozují, tak my jsme zodpovědní za Kafka SS Service, Hadoop SS Service a Scylla SS Service. Nejvíc železa u nás jednoznačně zabírá Hadoop, který je asi 95% železa, Odhadem asi 1500 fyzických serverů. A postupněme migrujeme z, z takového legacy, kdy jsme spravovali fyzické stroje a, a komponenty byly ne ručně instalované, ale práce, respektive když za náma přišel nějaký tým, že chce nový klastr, nějaké služby, tak řekněme, že nám trvalo několik dní takový klastr dodat. Z toho jsme se chtěli posunout a, a vytvořili jsme si, nebo vytváříme se servis služby, který, kde poskytujeme těm uživatelům klastry v řádu desítek minut a pro vytváření těchto služeb používáme další služby, včetně těch podvozků, které běží Kubernetes OpenStack, našeho cifu. Pojďme se podívat na to, co to vlastně as a service je. V současné době, my to minimálně takhle vnímáme, je to velice abstraktní pojem a kde kdo ho může interpretovat různě. Pro vás může být ve menší firmě as a service, že dodáte de facto nakonfigurovaný server tím, že pouštíte Ansible Playbook, anebo to může být, že stavíte velkou aplikaci založenou na nějakým webovém frameworku, která volá API, který následně pouští nějaký automatizační tooly. Všechno z toho je as a service, nic z toho nebudeme jako vylučovat, ale teďka budeme ukazovat prostě ten náš přístup. Hlavní je, že to má být pohodlné a rychlé dodání něčeho a většinou zde existují dvě entity. Jedna je service provider a druhá je zákazník. My jsme ten service provider, čili náš tým zajišťuje ty služby a zákazník, jsou divize v firmě, dejme tomu full text nebo sklick. klik. Um, obecně to as a service, samotná automatizace, samotné to, jakým způsobem je služba designovaná, docela proprietární know-how a firmy si ho strašně rádi drží a nerady o tom jako publikují. Aspoň minimálně, když se podíváte na nějaký cloud, dejme tomu AWS, tak vám konkrétně nepoví, co běží na tom backendu, jakým způsobem to mají interně řešený. Ale my bychom vám chtěli tohle přiblížit, abyste si mohli de facto udělat i to as a service sami. Čili když to zhrnu, as a service jde o specializovanou dodávku produktu v dohodnutém čase a kvalitě tak, aby zákazník neměl žádné starosti. Zákazník nám pošle request a do půl hodiny bude mít cluster. Tohle je všem známý, všichni jsou spokojení ve firmě a ví, že vždycky doda, dostanou, co si vlastně požádali. Čili pokud máme tu Kafka as a service, pošlou nám nějakým způsobem požadavek a výstup je cluster, který můžou hned využívat a můžou ho upravovat. Jsou tam nějaké dílčí věci, co si můžou zemřítit sami. Nechceme být vlastně otroky vlastního řešení, čili o, chceme, ať co nejvíce věcí si můžou upravovat sami. Tak ještě než se dostaneme k tomu, co jsme vytvořili a kam jsme se dostali, tak vám pojíme, co tomu všemu předcházelo. Na NMZ 2.19 jsme, jsme přišli tady s přednáškou o tom, jak jsme migrovali ze SaltStacku na Ansible. Byla to jedna automatizace, jak jsem řekl, jsme sedmičlený tým, tak nás možná ještě nebylo ani tolik, možná už bylo sedm. Nicméně staráme se o stovky instancí, takže automatizace tam byla nutná. V tom roce, řekněme, 2, 2017, 2018, to ještě byl SaltStack, pak jsme se zmigrovali do Ansible, zná, že z jednoho gitového monorepa jsme se přesunuli do jiného gitového monorepa, ale pořád to byl Ansible, bylo to, nebo pořád to bylo to monorepo. Nicméně zpětně, když to beru migraci z Ancibilu, super, díky moc za to. Ale v současné době tady máme jedno velký Ansible Monorepo, nebo v současné době. Předtím, než jsme se rozhodli dělat ty SSR služby, tak jsme měli jedno velké Ansible Monorepo, který obsahoval, tady máme 219 Ansible rolí, 115 playbooků, Uh, aplikovalo se tam 5822 merch requestů, to znamená, že to repo bylo fakt živý. Uh, myslím, že každý admin, jak, jak tady píšem, tak strávil stovky hodin běhu Ansible uh, playbooku na Fernet Cluster. Uh, pro představu, ten Fernet Cluster má něco přes 500 instancí. Zná, že už jenom než uh, i z lokálního notebooku, než se vytočilo 500x SSH, tak prostě to nějakou dobu trvalo a, a a notebook notebook začal lítat větrákem skoro, ale fungovalo nám to víceméně. Ale už nám to přestalo stíhat, přeci jenom už vidíte jenom na tom počtu match requestů, že, že to repo bylo opravdu živý a museli do ní přistupovat různí lidi. Takže jsme se rozhodli, že prostě potřebujeme se posunout z toho monorepa dál, potřebujeme trošku to rozšardovat. Takže uh, chtěli jsme, aby bylo potřeba ostatních týmů zasahovat do toho repa. Uh, tam je problematické právě to, že uh, jak jsem řekl, měli jsme ono repo, obslujem uh, hodně zákazníků z různých uh, služeb, jako je full text, full text robot, SClick a podobně. Znám, že to repo bylo opravdu hodně živý. Uh, jak vidíte, uh, vytvářelo to takové. Uh, nehezké věci, jako že jsme měli 89 otevřených merch prostě do toho repa v jednu chvíli, přestávali jsme tak trošku stíhat. Takže, protože na každou změnu do toho repa bylo třeba nutný merch quest, už na to byli uživatelé i my nějak prostě jsme naučení, už jsme měli to flow, který jsme věděli, že tak chcem a chcem v něm vlastně zůstat. Ale uh, nemohli jsme tam ty uživatele jen tak do toho repa pustit, protože nechtěli jsme, aby, aby uh, uživatel od full textu mohl ovlivňovat nějakým způsobem uh, věci, které se ho netýkaly, které se týkaly uživatel eskliku a podobně. Zná, že pořád jsme to museli kontrolovat, uh, jestli každý ten merch request se týká jenom té konkrétní služby, uh, že, že nehrabou tam, kam nemají. Dříve se, jak jsem řekl, tak to monorepo vytvářeli jsme, nebylo ta, ta infrastruktura tak dynamická. Bylo to víceméně o tom, že jak jsem řekl, že jsme vytvářeli klastry do několika dní, tak to bylo o tom, že jsme buď museli čekat na nějaký hardware, nebo jsme ručně, nebo řekněme, nainstalovali jsme si nějaký instance, ať už do OpenStacku nebo do jiné virtualizace, který jsme ručně přidali do inventory toho Ansible Repa a následně jsme na to pustili ty role, které byly potřeba k té dané službě, které jsme tam měli vytvořené. To znamená, že to repo, co se týče toho inventory, tak nebylo tak dynamický. Bylo to, uh, ty změny tam nebyly tak časté. Mohli jsme si dovolit v tomhle to monorepo mít, ale jak jsem řekl, přestalo nám to uh, dostačovat v tom, že jsme chtěli to rozdělit a rozpadnout to na víc, víc, repozitářů. Takže jsme chtěli přesně to monorepo rozpadnout tak, aby, aby bylo víc repozitářů, ideálně každý per cluster, odladěný jenom na ten workload, aby tam ty lidi, kteří tam mají mít přístupy, aby tam měli, aby tam nikdo neměl jiný přístup, případně, aby si mohli, pokud tohle dosáhneme, tak jsme si říkali, že že budou si moc, budeme tím zákazníky moc víc zapojit do toho, do toho práce s tím repem. Jak jsem řekl, je nás relativně málo na velký počet instancí, takže automaticky jsme měli nějakým způsobem zmáklou, eh, respektive velká zkušenost eh, přes to monorepo. Eh, to bylo už teda eh, infrastructure se code, takže cokoliv v repu byla jediná, jediný zdroj pravdy. Zná, že tam byly, kde má, jaký balíček byl nainstalovaný, v jaký konfiguraci. A to už jsem tu zmínil, že všechno tohle máme nad téměř 2000 instancema. Zná, že ten, to Ansible na repo byl fakt uh, jiný zdroj pravdy a, a, bylo to vidět na tom repu, jak to je živý, že uh, uživatelé si na to zvykli, využívali to. Akorát uh, nám už to přestávalo stíhat. Měli jsme zváklé přidání a odebrání nodu, nebylo to tak těžké, prostě přidání, e, přidání odebrání jenom do toho inventory, ale jak jsem řekl, nedělalo se to moc často, to inventory nebylo tak dynamický, e, dělalo se to e, párkrát, párkrát řekněme do měsíce. Pak začala integrace s OpenStackem a najednou se nám otevřelo e, Najednou se nám otevřelo API na, vytváření, na dynamické vytváření instancí. Takže najednou už mohlo být inventory, kdyby jsme chtěli, tak začal, mohlo být docela pěkně dynamický. A, a celý, celý to, jak jsem říkal, už jsme naučený workflow. I naši uživatelé mě naučený workflow s tím, že byl cokoliv, co chtěli, poslali si Merge request. Když něco chtěli, založili issue A tahle kombinace nám vyhovovala a chtěli jsme v ní pokračovat. Problém ale tady je, že nejsme dostatečně pružní. Pokud někdo chce opravdu rychle nový klaster, tak to dodání je v jednotkách dnů. Pokud jde o nějakou instalaci ještě hardwareu a další tyto věci, tak to může být klidně i týden. Což je problém. Je to ruční práce, my musíme být správně líní a chceme všechno automatizovat. Takže vlastně to as a service můžeme chápat jako automatizace naší automatizace, aby ta automatizace byla zautomatizovaná. Protože kdybychom neautomatizovali naši automatizaci, tak je tady prostor pro zanesení chyb. Někdo vezme tu konfiguraci stávajícího klastru, překopíruje ji na nové místo, nový hostnamy, ale může se, tam zda, může se tam zanést nějaká chyba ručně. Zároveň pokud takhle děláte nějakou úvozovkách výjimečnou věc a není to pro vás rutina ten nový klastr, tak se musíte synchronizovat v týmu, dát si vědět a také to znamená to, že když deployujete novou verzi softwaru, můžete udělat drobně odlišnou konfiguraci, kolega to nějakým způsobem aplikuje na tu starou verzi, a potom může, se dojít, může dojít k tomu, že nějakým způsobem vám něco nefunguje. Čili chybí nám určitý výchozí stav k určitému typu softwaru, k určité verzi, když to kopírujeme. Nějaké prostě master repo, kde je určitý předpis. když budeme přecházet na to as a service, tak počítáme s tím, když jsme přešli na as a service z části věcí, tak nám to umožní to, že můžeme specializovat deploymenty na jednotlivé projekty. Nyní už se nestaráme o jedno monorepo, nyní už se nestaráme prostě o nějakou hromadu, ale o určitou specializovanou hromádku, což pro nás může právě znamenat to, že z monorepa vznikl Scylla as a service, Hadoop as a service, Kafka as a service a tam už potom každý konkrétní člen týmu se může specializovat, může to upravit, je tam určitý předpis. Hlavně jsme taky oddělili role, playbooky do vlastních rep, takže nemáte de facto 117 rolí v jednom monorepu, ale máte zvlášť nějaký namespace v GitLabu, ze kterého berete jednotlivý role a inkludujete de facto do toho kásu čistě jenom role, co jsou pro kavku. Takže vás vůbec nezajímá, že existuje nějaká scila nebo hive nebo impala. A hlavní ta premisa byla zavést jeden cluster je jeden git repozitant. A tím právě získáme tu možnost self-service. Bude si najednou uživatel mít přístup do toho repozitáře, bude si tam moc pokud ta služba bude jako provozovaná jako self-service, že ji tak chce mít, tak bude si tam moc provádět změny přímo v tom repozitáři pokud provede ty změny, tak se odpálí pipeline a nasadí se mu to rovnou. Možný možní nám to získáme tím hierarchickou, hierarchickou infrastrukturu SS code Zná, že jednoduchým párkrát proklikáním po nějakém stromu se uživatel dostane například právě z toho, ví, že se jedná o Kafka SS service, ví, že se jedná o devový prostředí a najde si, najde si dle názvu svůj konkrétní klastr a otevře se mu repozitář, repozitář konkrétně toho klastru, který ho zajímá. Získáme těnu elektrárnu na Zelený Louce, což není to tady změní ani jako plus, ani jako minus, prostě to tak je. Budeme, jak říkal Radim, automatizovat automatizaci, takže určitě to bude velká elektrárna. Ale uživatel prostě dostane přístup jenom k tomu, co ho zajímá. A hlavně to bude přehledný. Neotevře si nějaký monorepo, kde neuvidí tisíce instancí. Budou tam jenom konkrétně ty instance jeho klastru, bude tam konkrétně nastavení toho klastru, bude prostě to jednoduchý Ansible repozitář, kde on uvidí tu pravdu. Důležitá věc u toho celého projektu bylo to, že nesmíme podcenit přípravu, dát tomu čas, sednout si na to a ideálně to probrat ve více rolidech. Protože když máte tu fázi toho návrhu, tak tam můžete udělat hodně věcí správně, ale taky hodně věcí šeredně špatně. Tak se pojďme podívat na ten návrh. Návrhem jsme začali zhruba dva roky zpátky, jenom samotný kvartál nám zabral sběr požadavků, informací o tom, jak vlastně dělají as a service jiní hráči, zároveň jiní hráči ve firmě u nás, a taky vlastně, jak udělat ten design té služby, aby nám to zapadalo do toho, že primárně používáme Ansible, deployujeme buď na bare metal, ale teďka už spíše jenom přes OpenStack API, takže na virtuálky, a vlastně jsme zvyklí pracovat s tím Ansiblem. A jedna z hlavních otázek byla, jestli to má pro nás smysl, protože pokud nemáte tak rozsáhlou infrastrukturu, vám může bez problémů stačit Ansible repo, Monorepo a můžete být naprosto spokojení, protože můžete dodávat as a service. A taky, jestli to má pro naši firmu smysl. Čili jestli je požadavek od těch zákazníků, že si budou někdy něco sami zpravovat, že je požadavek na to, že když si v pátek vzpomenou, že budou mít klaster, tak ho taky dostanou. No a potom poslední otázka, jestli to opravdu má smysl. Protože toto vám sebere strašné množství času, a budete muset tomu dedikovat minimálně prostě dva kvartály, abyste si tohle poskládali. Ale když už si to uděláte, tak se to většinou hodně vyplatí. Mám tady čtyři části. Následující slajdy budou spíš takový v angličtině, to první věc. Druhá věc, že to bude spíš jako seznam bodů, co by vás mohlo zajímat, když jste ve fázi zjišťování, to je current state at SCIF, nebo když jste ve fázi designu té služby, nebo když už definujete určitý způsoby, jak tu službu budete provozovat a poslední de facto by mělo být, že výsledek by měla být právě nějaká ta služba, což v našem případě je Kafka as a service. Takže to do list. Měli byste si zjistit, z CIF můžete zaměnit vlastně za vaši firmu, nějakým způsobem, jestli existují už určitý služby. Potom byste si měli zjistit informace o tom, jaké jsou požadavky na tu službu a další části je, pokud máte nějaký billing, pokud jste větší firma, tak jakým způsobem se budete integrovat do toho billingu, protože když už něco provozujete, musíte nějakým způsobem si to nacenit. Musíte si taky stanovit, jaký je model toho, jak budete diplovat ty služby, jestli to bude Kubernetes, jestli to bude na virtuálky, jestli budete čekat na nějaký bare metal. následně SLOčka, jak požadavky, tak design a jestli budete, dejme tomu, rozlišovat mezi provozním prostředím a nebo devovým. Někteří jsou výzlí, což by měly být, ale někde je monitoring jak na devu, tak na provozu a někde se monitoruje pouze jenom provoz. A taky byste si měli povědět, jakou, jaký typ služby as a service budete de facto dávat. Jestli to bude infrastructure as a service, platform as a service, software as a service. Jak a co všechno budete automatizovat a pár dalších bodů. Důležitý tady je právě udělat si workflow. To jsme měli prostě hodně velký ishu o tom, jenom abychom si pověděli, jakým způsobem byste měli udělat novou službu na ty vaší služby. Čili, dejme tomu, když budete mít nový klastr, tak co musíte všechny kroky udělat k tomu, aby vznikl. Když vám dojde požadavek na ten nový klastr, musíte ho mít nějakým způsobem zpracovat. Čili určit si jedno místo, odkud budete vyzdvihávat ty požadavky, určit si jedno místo, kam vám budou házet nějaký merge requesty. To tež de facto, když jde o nějakou změnu. Když máte změnu, tak musíte nějakým způsobem tu změnu zpracovat. A když máte nějakou velkou změnu, tak to tež. Jo? Velká změna, dejme tomu, rozšíření klastru zabere mnohem víc času, než jenom, dejme tomu, změnění určitého parametru v klastru. Monitoring, reakce na monitoring, opět musíte mít někoho, kdo bude 24/7 on call, pokud to teda firma vyžaduje, a musíte být schopni na to reagovat. Musíte být schopni, pokud už máte tu službu, zaštiťujete to, tak být schopni de facto dát vědět, že bude maintenance, budete na té službě něco dělat, bude možná zhoršená kvalita té služby. Musíte vědět, jak když se stane nějaký incident a pokud se vám něco takhle jako stane, tak musíte být schopni napsat i nějaký postmortem. Zase stačí jenom jednoduchý issue, respektive šablona issue na postmortem a jste hotovi. Samozřejmě musíte reagovat na nějaké incidenty, security a potom, pokud je to i součástí vaší skoupitý práce, objednávky, proces objednávek a nebo vytváření de facto respektive žádosti o resourcy na OpenStacku, dejme tomu. Tak a samozřejmě potom nový klaster, nová instance a její začlenění. Tak, to bychom měli takový to-do list. Prezentace určitě bude dostupná online, takže si to můžete vykopírovat, použít jak je libo. A teďka docela důležitá věc, když jsme začínali na té zelené louce, jak už Petr zmiňoval, tak byla velice dobrá příležitost pozvat někoho ze security k tomu a povědět si, co vlastně po nás chcou. A bylo to jednoduché šifrujte naprosto všechno, mějte to zabezpečené, mějte to aktuální. Takže šifrování veškerého provozu, intrakluster komunikace, jasný, SSL, -ko, všude, kde to jen jde. Ale taky komunikace s klastrem, čili pokud jdete do klastru jako klient, chcete nějaký data, chcete produktovat, chcete konzumovat, musíte mít certifikát, musíte šifrovat. Čili naše služba, dejme tomu Kafka as a service, má určitou certifikační autoritu, pod Kafka as a Service jsou určité certifikační autority jednotlivých klastrů a my to potom ještě dělíme na certifikační autoritu serveru a certifikační autoritu klienta. Musíte si vydefinovat konkrétní verze softwaru, protože když budete mít Kafka as a Service, nemůže vám běhat Kafka 2.8 a náhodou se tam o rok později, úplně náhodou, když dáte apt update, apt install, tak se vám tam nainstaluje trojková Kafka. A samozřejmě taky, pokud používáte nějaký Docker image, tak by měly být taky v souladu s security, protože my si tam, dejme tomu, několik věcí balíme, některé věci mirrorujeme a je to tam prostě trošku spletitější. A taky mít určitý lifecycle nebo support matrix k tomu, abyste běželi na podporovaném softwaru. Protože občas se vám může stát, že máte Debian vizi z roku 2013 a to prostě nechcete. Čili každou verzi té služby jednoznačně povědět, od kdy pojede, až do kdy pojede. A když už bude ten termín, do kdy pojede, tak mít jasně definovaný v, v rámci toho workflow, co budete dělat. Vypnete monitoring, nebudete reagovat na alerty a budete čekat, než ten uživatel svolí, teda, že to můžete upgradeovat. Jeden z příkladů. To je drsnej, co? <laughs> No a bylo rozhodnuto, jako chceme to, určitě ty, ten, to monorepo bylo hodně živý a už jsme přestali stíhat, takže se říkali, že trošku té práce odbavíme tím, že se jí zbavíme směrem k uživatelům. Oni budou rádi za tu rychlost, kterou se to můžou obsloužit a my budeme rádi tím, že to nemusíme dělat. Takže jsme to chtěli. Zákazník se obslouží sám, ideálka. Bude bude mít pod zprávou ty data, bude si moct upravovat parametry toho klastru, ať už jde o kavku, hadu, cokoliv, může, může, může si editovat parametry, které následně generují konfiguraci jednotlivých instancí. A pokud, v ideálním případě, pokud nebude nic špatně, tak my do toho nemusíme vůbec zasahovat. Ideální svět, víme, že v něm nežijeme. A ještě to mělo jednu jednu výhodu, nevýhodu. Začneme plánovat a dodržovat roadmapu. Chtěli jsme být čitelný pro ty zákazníky, to znamená, že chtěli jsme vědět, jaký, nebo chtěli, chtěli jsme, aby oni věděli, v jaká v příštím kvartále přijde feature. Chtěli jsme, aby do toho mohli zasahovat případně toho, že se jim cesta té roadmapy nebude líbit, tak aby mohli určovat to, jestli chtějí dřív tuhle feature nebo tuhle. Takže chtěli jsme být čitelný i pro ty zákazníky, takže najednou máme, máme naplánovaný naplánovanou roadmapu na dva kvartály dopředu a chtěli jsme držovat support netrix. Samotná implementace, jak tady bylo řečeno, rychle, levně, kvalitně. Nevím, jestli to jde všechno na jednou, záleží, jak, jaký, máte, jaký máte požadavky. My jsme potřebovali něco, co, co bude odpalovat ty Ansible joby, nebo celkové joby, co bude držet aktuální konfiguraci. Jak bylo řečeno, byli jsme do té doby zvyklí na, na Ansible repo, kde, kde je zdroj pravdy, kde když chtěl uživatel vědět, co co na dané instanci běží a v jaké konfiguraci, tak to tam našel, ale složitě, protože, jak jsem řekl, to bylo monorepo. A Potřebovali jsme něco, co bude modulárně, že se to bude moct trošku i ohnout pro ty vlastní potřeby. Po dlouhých a dlouhým návrzích a diskuzích v týmu jsme zvolili spojení GitLabu s Docremijem, Ansible a pythonima skriptama. Uh, máme tady poznámku, že GitLab je sice komerční, tak uh, nemusíte se bát, kdyby vás napadla stejná cesta, tak uh, je možný stejný příklad aplikovat i v Gity. A uh, nám jde vlastně jenom o ten uh, Git repozitář, uh, nějaký API a spouštění cajíček. Uh, proč jsme se rozhodli s GitLabem? Všichni vývojáři GitLab používají den denně, to znamená, že je to ověřená, rozjetá platforma ve firmě, vědí, vědí, jak tam fungovat, nemají s tím vůbec žádný problém. Není potřeba někomu vysvětlovat složitě, jak to tam funguje, každý zná, jak založit merge request a jak to tam probíhá. V tom uvíčku se každý vyzná, jsem řekl, prostě u nás máme všechno uložené v GitLabu, takže Zákazníci, u nás vývojáři, se v tom újíčku vyznají a všichni tam mají přístup, ten, který mají mít. A ještě taky zajímavá výhoda, veškeré ty akce v tom GitLabu jsou logovány, takže kdokoliv, co by tam kdo, kdokoliv, cokoliv udělal, tak audit, log, audit logu to najdeme. A nemusíme ho udržovat, to je boží. To je na tom to se nám na to líbilo nejvíc, že to vlastně zpravuje úplně tým a, a není to naše starost, takže jsme si říkali, že využijeme využijem služby, která má připravený APIčko, vlastně ho je, jenom, jenom se ho naučíme volat uh, správně tak, jak chcem a máme připravenou službu. Tak pojďme se podívat, jak jsme to udělali z hlediska struktury služby. První věc, máme vždycky nějaké hlavní repo dané služby. Pro Kafka, pro Kafka je to Kafka main, který obsahuje definici klastrů, verze té určité služby a taky se tam zbíhají všechny merge requesty a následně se ji aplikují. A hlavně tady začíná ten životní cyklus toho daného klastru. Odsud se to všechno rodí, odsud jdou veškeré věci tím, že začíná ten životní klaster, životní cyklus klastru, tak se tady musí připravit všechny závislosti, které jsou nutné k tomu, abychom mohli rozjet ty jednotlivé instance a ten software. Tak a tím se dostáváme k tomu, jak, o čem tady pořád mluvíme. Tím z hlavního repo služby je nám vygenerováno hlavní repo klastru a tam už vidíme jenom to, co uživatel požadoval. To znamená, chtěl klastr, najednou tady má repozitář, do kterého může nahlížet, vidí tam přehledně jen ty věci, které se týkají těch instancí, které se týkají, a najednou si na tím může přes úpravy variables v repozitáři třeba například může si založit Kafka topic. Což je u nás poslední dobou nejčastější, nebo dřív to byla nejčastější v legacy, že jsme museli vytvářet my. Teď jsme to přehodili na ty uživatele, můžou si vytvářet sami. Zná, že pokud mají klaster, u kterého si zaškrtnou, že chtějí self-service, zná, že si tam můžou, můžou úpravy v daném repozitáři dělat sami a sami si je aplikovat tak si pouze upraví v dané cestě klasického Ansible repa, tady vidíte Groovars na pravé straně na obrázku, cestu, kde, kde, uživatel se rozhodl, že si založí topic Linux Day z 2023 s nějakou retencí. V případě toho, kdyby, kdyby chtěl naopak upravit retenci, ať už časovou nebo kapacitní, u daného topiku, může si vybrat jakýkoliv topic, který už je tam založený, pouze si upraví daný řádek, spustí se hromada, hromada pipeline nebo hromada stage v CI, k čemu se dostaneme později. A, a ta úprava, kterou on si aplikoval do toho repozitáře, je aplikována na klastr. Další příklad, self-service. Jsme si řekli, že to už se týká, tenhle příklad se týká zrovna Hadoop Servis. service Potřebovali jsme v případě toho, že si uživatel editoval, editoval nějakou opšnu v konfigu, tak těch option zrovna v Hadoop je strašná spousta. Neexistuje, nebo nevím, nevím o žádné službě, která by věděla, že zrovna tato, na tuhle komponentu se musí restartovat na úpravu téhle občany se musí restartovat daná komponenta. Takže nejsme schopni tohle automatizovat. Ale jsme schopní, nebo říkali jsme si, že chceme umožnit uživatelům, aby si mohli dané komponenty sami restartovat. Zná, že jsme vytvořili, že v případě toho, že mají cluster zase self-service, že chtějí si ho sami zpravovat, nechtějí to mít od nás, tak mají možnost při spuštění pipeliny se jim nabídne takováhle krásná předvyplněný variables, který si v případě potřeby můžou upravit. Můžou si říct, že danou komponentu chtějí rolling restartovat, nebo restartovat, nebo ji nechtějí restartovat. A v případě odpálení téhle pipeline se na základě těch variables, které oni tam zadají, se dynamicky mění vlastně procházení toho Ansible playbooku a aplikují se restarty jednotlivých služeb. Ty restarty jednotlivých služeb jsou, je to restartováno v kooperaci s monitoringem. To znamená, že jako není to tak, že on by si tam mohl restartovat, nebo mohl restartovat všechno. Spíš jde o to, že při rolling restartu musíte vždycky provést restart instance, počkat nějaký čas, kontrolovat, že se instance, že monitoring se uklidnil, všechno je nahozený a pokračujeme další instancí. Protože máme klastry, které budou čítat stovky instancí, a v případě rolling restartu může trvat klidně i hodinu, dvě hodiny restart celého toho klastru. A potřebujeme, aby se to restartovalo své pomocí. Aby jsme do toho nezasahovali, prostě ať si to klidně jede, klastr to přečká, monitoring bude zelený a jedeme dál. Pojďme se teďka podívat, co to vlastně to hlavní repo služby je. Klasický git, git repozitant, máme tady nějakým způsobem soubory, složky. A první z nich, kterou bych já rád zmínil, je template na issue. Jde o to, že v kásu uživatel objevil, že existuje tato služba, uviděl, že tam je hlavní repo a hned nám tam začaly sypat požadavky, Jenže my zbět požadavku máme někde jinde. Tady bych chtěl apelovat na to, že pokud už děláte nějakou službu, dejte minimálně půl člověka na to, aby dělal dokumentaci. Protože když uděláte dobrou dokumentaci, tak nemusíte se nějakým způsobem už potom zabývat 50% dotazů, protože ti lidi si tu dokumentaci pročtou a pokud je dobrá, tak si zodpoví na dotazy. A pokud není dobrá a stále se ptají, tak je prostor k vylepšení já mám strašně rád to, že když člověk mi napíše, já mu pošlu odkaz, zkus si to pročíst, pokud něco nebudeš rozumět, napiš mi, doladíme dokumentaci. A takhle se mi to hodně vyplatilo za poslední rok, co takhle jako ty lidi vždycky jenom pošlo, ať si to pročtou, tak se mi počet dotazů jako diametrálně snižuje. No, každopádně teda k tomu samotnému hlavnímu repu služby. Máme tady složku Deploy, která vlastně obsahuje všechny podstatné věci, které by nás měly zajímat z hlediska té služby. Tady vidíte na kusu kódu de facto, jak vypadá náš merge request, nebo spíš definice toho klastru, kdy jedno podstatné je cluster name, čili jak se váš klaster bude jmenovat, kolik chcete nodu na datacentrum, jaký bude flavor, nějaké informace ohledně billingu, jak vás můžeme kontaktovat, jaký LDAP skupiny tam chcete. Taky je docela důležité to, v jakým produkčním, prost, jakým Prostředí to chcete, jestli to je produkce, dev nebo test, do jakého datacentra to chcete, jakou verzi služby chcete a, jak už Petr zmiňoval, jestli tady máte určitý způsob toho self-service nebo self-managed, protože pokud si dáte na true, tak my vám umožníme tím, že do toho git repozitáře vašeho klastru vám dáme developer access, takže vy si tam rovnou můžete měnit a pouštět pipeline sami. Pokud si dáte na false, jste pouze jenom de facto reporter a můžete pouze dělat merge request kdy potom čekáte na nás, než vám to schválíme. Z těchto zajímavých věcí vlastně to je takhle všechno. Flavory, tam máme vyjmenovaný OpenStack flavory, které jsou dostupné. Uživatel se na to může podívat, vybere si z toho, jestli jde o T1, T3, kolik gramky bude chtít, kolik místa bude chtít. Dáváme jim velkou volnost v tomhle, ale pouze v tom, co my jsme vydefinovali a co máme otestované, že funguje v services tam máme zase verze služby a potom, jak už jsem zmínil, pro dev test, tam obsahuje předpis vlastně těch klastrů. obecně v tom hlavním repu máme ty věci, které se v čase moc nemění, kromě teda definice toho klastru, když si chcete přidat, že jo? A máme tam konkrétní verze, verzi té služby, group vars, dané verze služby. V ideálním případě to nastavíte jednou pro tu danou verzi kavky, protože už to máte hezky odladěné, takže to tam pušnete a nemusíte to dál měnit. Dynamické věci, typicky volt nebo uh, definice pipeliny, se inkludují právě ať už z civars, anebo přímo v runtimeu té pipeliny z jiných různých zdrojů. To později ukážeme. Pokud si teda uživatel uh, tam vydefinuje všechny ty variables, který, má chce založit ten konkrétní cluster, tak se nám pustí uh, pipelinea. Uh, tady je vidět polovina tý flow, který, který, se to týká, kdy v těle prvních třech stagech dojde ke kontrolám. Ke kontrolám toho, jestli všechno uživatel zadal správně, jestli máme všechno, co potřebujeme, jestli ten flavor, který si vybral, jestli mi nabízíme, jestli vůbec, jestli, jestli tam někde neudělal nějakou chybu. V tomhle samozřejmě když jsme vydali první, první verzi SS Service, tak byly chyby a to tak bývá. ale teď bych řekl, že je to pěkně odladěný a, a ta kontrola už přijde v první fázi toho, kdy ten uživatel si, si uh, zkouší udělat ten Merge request. Ty první dvě stage tady, uh, které vidíte, tak jsou, tak jsou spouštěny i v jednotl, uh, ve forkách, který si uživatel udělá, takže ta prv, ty první dvě fáze těch kontrol dojde už na straně, na straně toho uživatele v jeho forku. V té třetí už se volají nějaké apička a to už je voláno až, až u nás v masteru. Takže, takže pak pokračujeme druhou částí, kde už, jak Radim zmínil, security je u nás z velké části řešeno certifikátama, takže tam je komunikace s dalšíma službama, poskyt poskytovaný naším SCIFem, konkrétně tady Telus Management, kde zažádáme jednotlivé certifikační autority, jednotlivé certifikáty těm instancím, které budeme vytvářet. Zná, že zde se všechno vytvoří se nám certifikáty, které se uloží do Sasanky, což je seznamácká služba na, na ukládání tajemství. A jako poslední stage tady máme, kdy už deployujeme vytváříme repozitář samostatného klastru. Výsledkem, Výsledkem... je následující struktura, kdy máte Kafka as a service, to máme s tím lomítkem CAS, a to se dělí právě na čtyři důležité věci. CAS main je právě to hlavní repotý služby, o kterém jsme mluvili, a potom tady máme test dev prod, což jsou GitLab skupiny, do kterých se právě následně de facto vytváří nový repozitant a komituje se takzvaný bootstrap commit. To budu mít na dalším slajdu, kdy de facto ten workflow pro ten celý cluster, aby vzniknul, je založené na tom samotném merge requestu, kdy my odpálíme nějakým způsobem merge domainu, čili to hlavní repo té služby, potom proběhne ta magie, o které mluvil tady Petr, a následně máme tady krásný nový čistý voňavý klastr. A to je ten repozitář tý, toho konkrétního klastru. Takhle to vypadá jednoduše. Kdybych vám pro porovnání ukázal to monorepo, tak byste z toho nebyli moc moudří, protože, jak jsem řekl, tak tam máme asi přes. 100 playbooků, takže byste viděli několika stránkový seznam playbooků, neviděl byste možná, který se vás týká. Jak vidíte, kdo, kdo, někdy pracoval s Ansiblem, tak ta struktura je Ansiblová. Jsou tam vidět variables, ať už pro hosty nebo pro grupy. Cokoliv, co se tady edituje, tak je, je následně na, nasazeno na, ten konkrétní klastr. A a uživatel se v tom vyzná. Ansible je u nás relativně rozšířený, nebo aspoň u nás uživatelé si na to navykli, takže vědí, co kde můžou si dovolit a takhle jednoduše to pak vypadá. To vytvoření toho klastru, to dynamicky vytvořený repozitář, včetně CIčka, takže se pak právě spustí pipeline, takže nám stačí pak po vytvoření tohoto klastru asi za 22 minut. Tady vidíte, že za 22 minut měl uživatel uh, hotovej, hotovej Kafka klastr, uh, včetně včetně certifikátů zabezpečení. Proběhlo tam několik komunikací. Je tam i vlastně, uh, když se podíváme na tu pipeline blíž, tak v té první stage vidíte, že bylo, že byly instance deployované do OpenStacku, Uh, že jsme si deployili přesně ten daný počet instancí, který, jsme, který vyžadujeme na to, aby u nás běžela Kafka. Uh, paralelně s tím bylo uživatel vygeneráno readme, který byl následně zpětně zase pušnuto do tohohle repozitáře. To znamená, že pokud si ten uživatel pak už rozklikne ten repozitář, tak už tam vidí v readme a má, má takovej, takovou mind toho klastru, která ho odkazuje na jednotlivý uh, webový rozraní, který poskytujeme třeba u té na, na, úpravu retencí i nebo na sledování grafanů a, a, podobně. Potom, co, co, se deploynou ty instance do OpenStacku, tak tam máme Ansible Default Playbook, který z, jsme vlastně podědili z toho monorepa. Je to u nás playbook, který je aplikovaný na všechny instance, které provozujeme, to znamená základní nastavení všech systémů, zabezpečení, balíčky, které využíváme, všechno prostě tak, aby bylo up to date a aby všechny instance ideálně byly jednotné. A tu třetí steč, kterou, tady, kterou vidíte na tom print screenu, tak to už je sama samotná, samotný playbook na, na instalaci Kafka, Kafka služeb. To znamená, že bude tam instalace nějakého brokeru, jeho nastavení, konfigurování. Tam už, je, tam už se, se odehrává ta magie té konkrétní SSRV služby. To znamená, že pokud bychom tady měli print screen zadu SS SSRV, tak byste vlastně viděli všechny ty první dvě stage úplně stejný a mění se jenom ta poslední stage, která se mění pro tu konkrétní službu. A takhle vypadá, takhle vypadá zhruba nějak výstup té výstup poslední stage. To znamená, že na konci i uživatel si může zkontrolovat, že, že všechno proběhlo tak, jak má, že, že bylo aplikováno to, co má, že všechno je zelený a i tady uvidí nějaké všechny ty instance toho daného klastru. No a teď se vracíme k tomu zase zpátky. Takže když uživatel se rozhodne, že chce mít klastr, tak vlastně si forkne naše repo té služby, vytvoří merge request a k nám přijde takový krásný merge request, kde oni si řeknou, chceme nový klastr, můžete nám to zamergeovat, my to okem skoukneme, a jenom máčkneme na merge a pak už jenom pak už jenom čekáme, sedneme, a už na tom dělám. <laughs> Jsem odborník na Slovo Vzatej. Máme ještě pět minut, takže toho zneužijeme k tomu, abychom vám ukázali ještě a ještě komplikovanější grafy. Je to takový top-down view toho, co všechno potřebujete k tomu, aby vám fungoval hlavní repozitant, aby vám potom fungovalo CI, aby vám potom fungoval cluster repozitant. Jak už tady Petr zmiňoval, alfa omega je náš uživatel, čili merge requesty, ty jdou do definic Kafka klastru a to se zbíhá do kásovského repa. Kromě toho tady máme právě ty group bars, o kterých jsme mluvili, následně definice flavorů, protože nemůžeme si vymýšlet, co všechno bychom chtěli, nemáme neomezené množství prostředků a musíme něco standardizovat. A taky ještě jednou s dokumentace, to je strašně důležitá, máme ji normálně v Markdownu a potom to akorát vlastně publikujeme přes Pages, je to prohnaný, myslím, mkdocs a je to prostě strašně jednoduchý přístup, jedna URL a všechno se ten uživatel díky tomu tam dozví. Takže když máme toto, jde nám to do toho CI CIčko si bere ještě dynamicky právě nějaký alokované věci ze service CI repozitáře, běží na nějakým Docker image, tady bychom spíš měli napsat Infra 6 Docker image, protože není čistě jenom prokaz, ale to už je jenom detail. A když už běží ten uh, GitLab CI, tak tady máte hodně zjednodušeně tu kontrolu, následně vytvoření namespaceu v TLS managementu, sasance, uh, poté vytvoření toho klastru, čili máme lomeno cas, lomeno prod, lomeno Carolus 6, dejme tomu a do něho, když už se udělá ten to repo, tak se hodí bootstrap commit, který to všechno odpálí. Mezitím ještě potřebujeme synchronizovat de facto všechny variably, které máme takhle dynamicky alokovaný, tak to ještě je taková poslední fáze, která tam je v tom hlavním repu. Ale to je opravdu jako detail, slouží to dejme tomu k tomu, kdybychom měnili nějaký hesla, takže se to takhle rozese po jednotlivých repech. A potom cluster repozitant, tam je důležité vědět to, že ten dokrymič se skládá z hromady Python skriptů, dejme tomu jeden podstatný pro něj je playbook generátor, dále se to vlastně skládá z Ansible roli, který instalujeme pomocí Ansible Galaxy a taky s Ansible kolekcí, který k nám jdou právě taky Galaxy způsobem. Ansible Galaxy nám umožní to, že každá role má vlastní git repozitant a my jenom vydefinujeme určitou cestu k tomu a natáhneme si ji. No a vlastně tohle pokračuje takhle doprava. A tady máme merge requesty do toho cluster repa, group vars daného repa, inventory, abychom věděli, kam to máme ohanziblovat. Samotné to repo, které je tím bootstrap commitem, z toho se skládá naše cluster repository. A potom právě to service CI, protože taky dynamicky linkujeme zase nějaké věci, se zbíhají v GitLab CI. A když už máme to GitLab cejíčko, jsme schopni spustit Ansible, jsme schopni deploynout právě ty věci do OpenStacku, na nich pustíme Ansible s defaultem, dále pustíme ten hlavní playbook té služby a pokud se všechno povede, tak nám to pošle hezkou zprávu, respektive já to mám zaplý, protože mám rád jako do tom, když se něco děje a vypadá to, že jako je tam spousta aktivity, stejně jak jste si mohli všimnout, že u toho komitu, u toho bootstrap komitu byla moje fotka, tak ty tokeny teďka v současné době jsou u mě, takže se to počítá jako moje aktivita, takže jsem velice aktivní na GitLabu. Mluvím tady stále o nějakém servisce jíčku, hodně v rychlosti. Je to repo, které nám umožňuje inkludovat věci vzdáleně. Máme tady nějaký pomocný skripty, které jsou ohledně webovky, která nám dává info ohledně klastru, jestli všechno doběhlo nebo nedoběhlo, jestli tagy nějakým způsobem máme dodržovaný nebo ne, protože verzujeme ty Ansible role, aby byly pro dev, test, takže na testu otestujeme, potom dáme do devu, potom dáme do produkce. Nechceme dělat všechno najednou. A potom samozřejmě to servis CI repo má i ty jednotlivé předpisy samotných CIček, Tady vidíte klasický C, nějaký začátek de facto, vyjmenovaný stage, používáme Ansible Force Color, protože jinak bychom neměli barevný terminál. A potom samotný Docker image, který je složený z Automation a Deploy složky, docela důležitý. V Automationu, jak už jsem zmiňoval, jsou tady právě hromady těch Python skriptů. Většinou to jsou, to můžete brát jako buď nějaký generátor, nebo je to něco čte, jako loader, anebo to je právě nějaký mezikus, dejme tomu, pro komunikaci s tím TLS managementem. A tady máme ukázku toho, že máme skript, jmenuje se to Requirements.sh, to requirements .sh, to nám plní nějakým způsobem ten Requirements pro Ansible Galaxy, protože používáme OAuth, tokeny a tyhle věci pro tahání vlastně jednotlivých Ansible rolí a kolekcí. Jinak, tady na závěr dotaz, Vypustili jsme CIčka nakonec z Imidže, ale vzhledem k tomu, že jsem to tady povídal, určitě se vám jako dopne proč. Není to proto, abychom měli jednodušeji nakopírované věci rovnou v REPu vždycky, ale je to kvůli tomu, že jsme objevili kouzlo tahání předpisu CI z jiného repa, což je to servis CI. Tak to je za nás vše. Moc děkujeme a prostor pro dotazy. Jasně, dotaz byl, jak de facto řešíme mazání klastrů a různých dalších resursů. Na rovinu, my chceme být co nejbezpečnější z tohoto hlediska a chceme odpovídat co nejrychleji na dotazy, které jsou typu udělej nový klastr. Takže mazání je v současné době ruční práce založená na išu od daného tenanta. Na rovinu, já si netroufnu ještě tu automatizaci dělat tak, aby nám něco promazala. Abych to ještě trošku doplnil, on takový požadavek od uživatelů není. Jo, až, bude, až, až, až to budou chtít, že si budou dynamicky vytvářet nějaký klastry, který budou mít jenom na test a za hodinu je budeme zahodit, tak se o tom můžeme bavit. Ale když není požadavek, tak proč bychom to implementovali? já zkusím za sebe, tak otázka byla, jak bychom optimalizovali ten čas, aby uživatel dostal ten klaster ještě rychleji, do řádově do 30 vteřin v tomhle případě. jak bychom si to představili? já osobně, nikdy jsem na ti neuvažoval, zase nebyl požadavek, ale osobně bychom si asi předchystali instance v OpenStacku, který jsme asi pak odpalovali rychlejc, nevím, jak bychom to možná měli nějaký předchystaný klastry, radíme, máš názor na tohle? Kubernetes. Rozumím. Dotaz měl, kolik je týmů vývářských, že nám začalo dávat smysl tohle vytvořit celý. Já zkusím odpovědět trošku jinak. Kavku jsme oficiálně releasli letos na jaře. Aktuálně máme 64 klastrů. Takže to bych asi spíš odpověděl. Dává nám to smysl, uživatelům to taky dává smysl. A postupně takhle... Požadavky na nové služby jsou, ale vždycky se musíme zamyslet, jestli, jestli to vlastně se nám vyplatí poskytovat tu službu jako scifovou, jako SS service službu, a kde je ta hranice toho, že, to, uh, že ten klastr vytvoříme ručně a kde je ta hranice toho, že bychom to museli zahrnout do naší obrovské elektrárny? Uh, tohle je podle mě individuální vždycky, ale jak jsem řekl, 64 klastrů si myslím, že je vše že, že to je za půl roku si myslím obdivuhodný výkon. Tak na tohle odpovím já. Dotaz měl, zda uživatelé si můžou psát v repu vlastní tásky. Myslím, že teďka Anzi tásky. Ne, nemůžou, protože i když tady v tom repu jsme ukazovali, že nějakým způsobem je složka s rolemi, tak je to historický relikt a de facto host wars, roles a vaulted wars, tam není nic. Tohle se všechno dynamicky linkuje a v rámci toho Docker image právě a ty role my už máme předem připravené, takže pokud by někdo chtěl, možná to najdu, nenajdu, pokud by možná někdo chtěl nějaký úpravy, tak musí jedině přes nás. Pok, pokud má, přístup, pokud má přístup do některé té instance SSHkové, tak si vlastně může napsat svůj playbook, který do toho repa zanese, může si napsat svoje role a může vlastně aplikovat k, k, jakýmsi bočním playbookem, ale nebude to aplikováno přes CI. Bude se to muset aplikovat nějakým jiným způsobem. Bude využívat více ten repozitář jenom jako uh, storage, storage té pravdy. Ano, protože máme playbook generátor, který právě krmí ten image a který krmí tu CI. Takže oficiální způsob je pouze přes nás. Dobře, otázka zněla, jak, jež, jež tak opravte, já to zkusím zjednodušit, jak se starat vlastně o všechny ty, když máme třeba 60 těch kachových klastrů, jak automaticky nasazovat na všechny ty klastry nějakou změnu, ať už jde třeba update nebo to. To je zase toho výhoda, že, toho, že využíváme tu GitLab a je tam nějaký apíčko. To že když jsem měl nedávno tu potřebu, že jsem měnil třeba roli, a to, jak byly zapisovány nějaký variables pro konkrétní roli, tak uh, jsem si prostě napsal skript, který mi uh, naklonoval všechny repozitáře Kafkový, a pak uh, upravuju, upravuju vlastně uh, variables ve všech klastrech a zase to tam všechno napušuju. Využíváme gitlabí API. To je asi to nejlepší. Ne. Hromadné úpravy vytváříme právě přesto. Uh, otázka zněla, uh, jak, jak dlouho to trvá, když to se vytváří na těch takhle množství klastrů, jestli to není už na noční job, tak uh, tohle zatím, že bychom třeba hromadně hromadně uh, upgradeovali všechny Kafka klastry, to se zatím neděje. Věřím, že třeba, uh, dokážu si představit, že třeba by se řeklo, že uh, security potřebujeme uh, updatovat nějaký balík. Uh, to pořád jako není podle mě na noční job, jak jsem říkal, máme tam klaster, který má třeba 500, 550 instancí a jsme zvyklí jako pracovat s relativně velkýma číslama a když se to dělá paralelně, tak to jde docela rychle. Ano, právě díky tomu paralelismu, kdy každý repo může mít vlastního uh, Borkra, kde to může jít vlastní pipeline, tak my jsme schopni celý ten provoz uh, vlastně aplikovat zároveň. Takže doba bude nejpomalejší klastr. GitLab runnery jsou součástí víceméně té služby GitLabu, takže to není naše starost a jsou nám poskytovány jako servis. Z Zatím se nám nestalo jako, nebo takhle, uh, měli jsme tam případy, kdy na clusterech prostě byly failnutý pipeliny, to tak je. A většinou to bývá buď, uh, že se tam dostala neaktuální role, nebo uživatel udělal chybu v nějaký variables. Uh, a to pak buď ten uživatel musí řešit sami, nebo máme kontrolu nad tím, že nějaký pipeliny nedobíhají, takže mu třeba i s tím pomůžeme, takže. Máme kontrolu přes ty pipeliny a vlastně přes to GitLabí a Píčko si dokážeme získávat i stavy těch pipeline, takže řešíme to přes tohle. Díky moc.